Když jsme pracovali s maminkami tady v rodinném centru, zjistili jsme, že maminky ztrácejí sebevědomí na mateřské. Jenže to si nám tam nebude vejít. Měla jsem hroznou vnitřní potřebu se změnit a něco se sebou začít dělat. Ministerstvo práce a sociálních věcí České republiky uvádí dokumentární cyklus o projektech Evropského sociálního fondu Na cestě do práce. Charita má poslání pomáhat lidem, kteří jsou na okraji zájmu. A těch lidí v dnešní době na okraji zájmu je docela dost, třeba seniori. Věnujeme se i rodinám, protože i rodina v dnešní době je trochu na okraji zájmu, zvláště ženy na mateřské. Takže jsme založili dvě rodinná centra tady v Holicích a v Luži, kde maminky, kteří jsou na mateřské nebo otcové, chodí sem do rodinného centra, tady jsou různé vzdělávací programy. Ten důvod, proč jsme vůbec vytvořili Mami, tati, pečuj, pracuj, tento projekt Matape, byl, že když jsme ho tvořili, my sami, náš tým, byl na rodičovské dovolené. To znamená, my jsme byli v té situaci, kdy jsme zvažovali, co dál. My jsme vytvořili tady to rodinné a vzdělávací centrum Holoubek, které je střediskem oblastní charity, a viděli jsme i s čím se potýkají ostatní maminky, co by potřebovali pro to, aby mohli vlastně využít tu dobu, kdy jsou na rodičovské, pro to, aby se sami rozvíjeli a mohli potom odstartovat novou etapu svého života tak, aby byli sami spokojené, ale zároveň mohli být přínosem i pro svého budoucího zaměstnavatele. O Matape jsem se dozvěděla od kamarádky, která mi vlastně dala kontakt a pak, když jsem přišla domů večer, tak jsem se hnedka podívala na jejich stránky, které se mně líbily. Hnedka jsem odpověděla na ten přijímací formulář, kde jsem uvedla, že se hlásím z důvodu, že bych potřebovala osobní restart. Tak ještě jenom krásné dobré ráno, milé dámy. Jsme rádi, že jste k nám dnes přišli. To znamená, že jsem byla hrozně dlouho s dětmi doma. A už jsem si za tu dobu připadala, nebo po tolika letech, že nic neumím. Že jsem méně cená a že se nikde teďka, že si žádnou práci nemůžu najít. My bychom rádi zahájili dnešní seminář tím, že bychom vás rozdělili do dvojic a jestli byste si v těch dvojicích mohli popovídat o tom, co byste si zejména chtěli z toho dnešního setkání odnést. Mám tři děti, neměli jsme žádný hlídání, takže jsem byla hrozně dlouho doma. To se ani neptejte, kolik let. Je to 14 let. Často se setkávám s tím, že vlastně ženy, které mají zájem o účast v našem projektu, trápí nízké sebevědomí, byly třeba několik let doma s dětmi na rodičovské dovolené a potom skutečně není jednoduché prostě uspět na tom pracovním trhu. A za ty tři měsíce, které vlastně stráví u nás, dvakrát týdně chodí do vzdělávacích kurzů našeho projektu, tak úplně rozkvetou. Uvědomí si, co jsou jejich silné stránky a dokáží se potom v tom reálném životě uplatnit a dokonce se některé z nich dokáží vyjednat třeba i flexibilní úvazek tak, jak jim to vyhovuje a tak, aby mohli být co největším přínosem pro svého zaměstnavatele. Ještě když jsem chodila na ten kurz, tak jsem si zkusila jít na přijímací pohovor na jedno místo, které se mi líbilo a vlastně my jsme tam zkoušeli na tom kurzu i jaký by nám mohli na tom přijímacím pohovoru dávat otázky, jak by jsme měli odpovídat. Tak jsem vlastně díky tomu byla i na ten přijímací pohovor ve firmě připravená a nebála jsem si říct o vyšší peníze a cítila jsem se tam určitě o hodně líp, než kdybych tam přišla bez ničeho. Tyto kurzy jsou financovány z Evropského sociálního fondu a z rozpočtu České republiky, a to z toho důvodu, že vlastně nebylo by možné, abychom dělali tyto kurzy třeba za nějakou tržní hodnotu, protože vlastně ženy, které jsou třeba na rodičovské dovolené nebo hledají práci, by nemohly si dovolit takovéto kurzy zaplatit. Vždycky jsem o tom jenom snila, že bych si založila stránky. Hrozně ráda jsem fotila, od dětství jsem měla ráda zvířata, který jsem si potom, když jsem si koupila první foťák, hnedka začala fotit. A fotky se líbily v okolí a vlastně při hodinách koučinku v Matape mě nasměrovali k tomu, že bych si měla založit svoje stránky a věnovat se tomu víc. Můžete se přihlásit dvě z vás, kdo máte dítě do 3 let? Aha.
Ten kurz probíhal ve výborném prostředí, tam byla příjemná uvolněná atmosféra, vedly to vynikající lektorky, který to měli vše skvěle připravený, zorganizovaný. Témata byly velmi přínosný. Měli jsme tam počítačový kurz, potom angličtinu a osobní rozvoj. A ještě hodiny koučinku. V našem projektu Mami, tati, pečuj, pracuj máme takové dvě hlavní oblasti klíčových aktivit. Jednak poskytujeme vzdělávání pro naše spoluobčany, ale také poskytujeme poradenství zaměstnavatelům, a to prostřednictvím genderových auditů. Na to máme expertku v projektu a v praxi to probíhá tak, že přijdeme do firmy a zaměstnavatel potom dostane zpětnou vazbu, do jaké míry umožňuje svým zaměstnaným slaďování rodinného pracovního života a co by v této oblasti mohli ještě zlepšit. Opravdu mě to restartovalo. To, co jsem chtěla od toho kurzu, tak jsem se dočkala vlastně ještě víc, protože to předčilo moje očekávání. Naším cílem bylo, abychom podpořili 103 osob. Dnešnímu dní již máme více než 200 podpořených osob, takže máme velkou radost, že ten projekt je opravdu smysluplný, že lidé k nám rádi chodí a vrací se a že jsme mohli opravdu inspirovat mnohem více lidí, než jsme původně zamýšleli. Určitě díky tomu, že se mě zvedlo sebevědomí, tak se cítím o hodně líp a myslím, že jsem příjemnější i pro svý okolí, pro svý děti a cítím se teďka moc dobře.